Takže čau, jsem Lukáš, vítám vás u dnešního videa. A jinak dneska nás měl lidička to hodně, jenomže jelikož venku prší a docela dost, tak nikam nevyrazíme, protože jsme dneska měli lidi na MČR, což je mistrovství ČR v mobilních hrách, či počítačových hrách, jezdí tam skoro každý rok a je to obrovská akce, kde se prostě hraje na velkých obrazovkách a tak dále, prostě hry. Teď nevím, co se tam přímo hraje, teď tam myslím hraje Fortnite aktuálně, myslím. V tom mistrovství, nebo co tam hrajou, asi. A ještě nějaký další hry, nevím, je tam to hrozně moc akcí, tam mají Xbox samozřejmě od Microsoftu a spoustu různých jakoby výstavatelů a je to vlastně v rámci festivalu Live, což je velká lidi akce, obrovská, jsou tam i youtubeři zrovna dneska, což je škoda. Bude dneska Fetty Pillow, který bude se tancovat chudák a House myslím, Steak, no prostě bude tam hodně youtuberů tam jezdí. No, mimo jako, co se týče mimo youtubering, protože na youtuberingu moc lidí nebývá, tam bývá i Get to Look a tak dále, ale Ondřej Sokol samozřejmě, což je ten z reklamy na Vodafone a tak dále, je určitě velká, jak se to měla být lidi, ale bohužel díky tomu, že prší, tak nikam se nejede, což je škoda, protože by byl pro vás velký, super exkluzivní video, včetně Just Dance, který se tam tancuje na Xboxu a tak dále, tam to fakt hrozně moc, rozdávají tam zároveň energetiáky, přívěšky různý, jsou tam dokonce přes jednu halu, normálně se svezete normálně tím lanovkou, skočíte si do velké nafukovací trampu, ty, která dává poštářů a prostě moc akcí, samozřejmě škoda, že tam nejdeme, protože lidi bychom si udělali takový nahypený a narvaný video, že by to mělo tak hodinu, možná dvě, protože opravdu to je tolik věcí, co se tam děje, že by se to do hodiny nevydalo lidi, opravdu nevydalo, protože je tam to hrozně moc, ale škoda no. Já říkám, prší, a ještě tam je zataženo, jestli nebude padat dneska i sníh, takže jako, nevím, no škoda no, bohužel, to byl jako dnešní program, jinak lidi jsem si včera objednal telefon ještě, to jsem zapomněl ve videu a doufám, že bude co nejdříve s klidem, protože to bude mít lidi 4 foťáky, tak jsem to zvědavý, jak to bude dobrý. A není to ani tak drahý lidi, dokonce jsem dostihl se slevou, takže to mám za super prachy, takže budu mít 2 telefony a super dobrý foťák, to má 41 megapixelů. Uvidíte samozřejmě, dozvíte se, až ho budu mít v dalším videu, takže se budete mě těšit. A já se vám rozloučím a čau u dalšího videa lidi. Jo, jestli se vám to video líbí, jako ho tělej. Jestli jste na kanálu vidíte, odpětě to lajkujte a bohužel no, brno nevyšlo, takže pa.